své vystřelí a jsou obě zastřelí. Pro hřešku se dopustí, avšak si ho odpustí. Zelená je barva naše, porážka teď bude vaše. Jsme betonová zeď na beton! My jsme řetěz pevný, oby není levný, v erbu máme kříž, vrahu dáme kříž, tohle je náš tým, my tak dobrej tým a úvěrnej tým. Jmenujeme se Kostíci, v oboru jsme profíci. Vždy dopředu jdeme a všechny vás prokoukneme. Ničeho se nebojíme, naše město ochráníme. Kostíci, do toho! Melasovci. Melasově ulici nejsou žádní zločinci. Ptáte se proč, pacholci, pášta máme stanici. Naše barva to je hnědá a ta se ti jen tak nedá. Bojte se nás velice, nakopem vám zadnice! Tři, čtyři. Nebo můžou doktoři, když udeří páteři. A nyní vyhlásíme ještě, má tu někdo narozeniny? Damian? Ještě pokud vedoucí Damian zůstal. Vedoucí, pokud. Počkejte na mě, prosím, pánové. Pánové, já mám tady... Tak ještě tu máme nějaký narozeniny, tak Damian, utíkej, rychle utíkej, pryč od nás, nechtám! Kytá, kytá!